Dva spolupracovníci ovlivnili výslednou podobu filmu naprosto zásadně. Jedním byl Tomáš Sisel, kameraman, který je vidět na různých záběrech z natáčení, a druhým byl Ondřej Hocker, střihač, kterýho jsem zarámoval, protože ho nikdy nikde neuvidíte. Kameramanem Tomášem Sislem jsme si hrozně moc rozuměli. Já jsem si někdy s ním připadal jako Vinnetou a Oče Trent. My jsme se několikrát sešli předtím, než se začalo točit, a povídali jsme si o tom, jakým způsobem vidíme ten film, a bylo to stejný. Jo, to je velice vzácná shoda, málo kdy se to stane mezi kameramanem a režisérem. My jsme intuitivně volili stejný záběry, já jsem si všechno vždycky připravil pečlivě a Tomáš to viděl stejně. Když jsme se stoupli do prostoru, tak bylo jasný, kam dáme kameru, a oba dva jsme z toho měli radost. Takže to bylo úplně výjimečný. Jak on skončí telefonování, tak ty mu pojedeš naproti, ano, debilkovi. Jasně, a to je hezký, jasně, aspoň to nebude stejný. Jasně, ty vole. No. Speciálně na spolupráci s Ondřejem Hockerem, stříhačem, bylo to, že on začal film stříhat už, když já jsem točil, a v průběhu celého natáčení postupně vždycky sestříhal každou hotovou situaci, a když se dotočilo, tak já jsem přijel z dovolené a on mi ten film hotovej pustil. Tak, jak ho on sám viděl jako střihač, tak, jak ho dal dohromady. A normálně 70% toho, co on sám sestříhal, v tom filmu je. Tak. Kam čumíš, ty vole? Sorry. Jo, to bylo. On to tak krásně viděl, že já jsem z toho byl úplně nadšený. Ještě, že už tady není ten Ondřej Hocker. Dobře.